Ja, sie ist ja so die Blumenkarte. Also ist dann nicht damit. Ja, richtig, wir haben. Není mi dobře, na něco na mě lazí. Já jsem jako dřív unavená, jo, na tom kole to je, protože to něco pro mě týče. Za chvíli do mě přijet ten odměn. Jeli dneska s Romanem do Kutilky a paní zrovna byla u doktora. Tak to je snad... No i v pořádku, ale že jsme koupili, museli koupit si zuby v květinovce a knoty v drogerii. Díkaz. Zpátky už mi hnát nebudeš, tak? To asi ne. Já jsem jezdím rychle, protože chci stihnout ten, který pravdu. Já víš, že když je mi dobře, takže jako to problém není, jo, ale pak je mi mizerno. A až vám zase bude dobře, tak zase budeme jezdit rychle. Hlavně, ať to není ten koronavirus. No snad ne. Teď víš, že ty jsi měl taky moribundusa, jo, že to taky nebylo, že prostě ti nebylo dobře, rýmu si pořádně neměl, jo. Takže ono, je to teď hodně těch, a i to počasí na to působí. Ani do postele se pořádně. No je velká, no. Tak až si najde vlastní bydlení. Neutíkat, prosím. Hele, modrý příliš. Zase. Thank you.
Tak, paráda, tak jo. Co se stalo? Hele, už. Prima. Yeah.
paráda, kaká. A najed, prosím, do záběru. Mám úkol z českého jazyka, ale ten asi až na pátek. To udělám si znát. Tohle, to je. Záleží na tobě, no to je jedno. Bohem.